Ahoj, já jsem Filip Řeháček, je mi 16 let a jsem motocyklový závodník. Motorkám jsem se začal věnovat, když mi bylo 11 let, kdy jsem vlastně poprvé sednul na minibajka na Masarykově okruhu. Zapojil jsem se do akademie, která tady funguje dodnes a pořád v ní trénuju. Na minibajku jsem strávil 2 roky, jeden rok vlastně v kategorii Junior B a druhý rok v kategorii Junior Open, což byla otevřená 40. A po úspěšné sezóně se spoustu pódiovými umístěními jsem se přesunul do kategorie MiniGP, kde jsem měl německý seriál ADAC a mistrovství republiky. V německém ADAC jsem skončil jako nejlepší nováček a protože už jsem nebyl úplně nejmladší a ve věku 14 let, ve kterém kluci ve Španělsku už normálně lítají na velkých okruzích, jsem se přesunul do německých Moto3 a nově otevřeného European Talent Cupu. Po první sezóně na velkých kolech a spoustě nových zkušeností jsme se pro sezónu 2018 rozhodli zůstat v European Talent Cupu a místo německých Moto3 jsem nastoupil do španělského šampionátu Premoto3. Ve španělských Premoto3 jsem skončil celkově 8., což beru jako svůj nejlepší dosavadní výsledek. Sezóna v European Talent Cupu byla také velmi vydařená. Zaznamenal jsem několik bodových umístění a přiblížil jsem se špičce startovního pole. Pro sezónu 2019 jsme se s IGAS týmem, ve kterém jsem strávil 2 roky v European Talent Cupu a 1 rok ve španělských Premoto3, rozhodli udělat krok do mistrovství světa juniorů kategorie Moto3. Mistrovství světa juniorů se odehrává na španělských okruzích, v portugalském Estorilu a v Le Mans ve Francii. Na sezónu 2019 se velmi těším, i přesto, že jsem si vědom toho, že mistrovství světa juniorů je jeden z nejtěžších juniorských šampionátů vůbec. Příprava motocyklového závodníka není jenom o ježdění na motorce, jak by si mnozí mohli myslet. Spočívá i v rozvíjení spousta jiných faktorů, kterými jsou například rychlost, balans nebo koordinace, který trénuju zde s Ondrou v tělocvičně. Pojďme se na to podívat. Ahoj, jmenuji se Ondřej Ježek a ve Filipově týmu působím jako jeho riding coach. S Filipem jsme začali během loňské sezóny, kdy mě skontaktoval jeho taťka David. A ze začátku to pro mě bylo takové těžké rozhodování, protože sám ještě aktivně závodím ve vytrvalostní mistrovství světa motocyklu, ale nakonec jsem na nabídku kývnul a jsem za to moc rád, protože mě práce s Filipem baví. Stěžejním bodem přípravy na letošní sezónu byla zima a tu jsme s Filipem strávili tady v tělocvičně nebo venku na kole či na endurové motorce a 5x týdně spolu trénovali. Jízda na motorce je na první pohled možná pro někoho jednoduchý sport, ale když do toho proniknete, tak zjistíte, že tomu tak vůbec není. Ta příprava je hodně náročná. S Filipem jsme měli hodně práce na zlepšení jeho fyzické kondice, ale i to se nám podařilo. Jedná se v tom tréninku o rozvoj zejména rychlosti, obratnosti, koordinace pohybu i síly. A to všechno jsme se snažili simulovat k tomu, aby byl na sezonu připraven co nejlépe. I vzhledem k Filipově věku se místo klasického fitka zaměřujeme spíše na core training a tudíž využíváme spíše balanční pomůcky k tréninku. I na motorku je potřeba síla, ale samozřejmě mnohem větší síla než z klasického zvedání činek je potřeba síla středu těla a tu trénujeme spolu v této tělocvičně na balančních pomůckách.
na reaktoru, který jsme nazvali naše světýlka. Trénujeme zejména reakční rychlost a takovou všeobecnou rychlost, kterou potom musíme přenést samozřejmě za řídítka motocyklu. De facto poměřujeme se ve výsledku, kdo zvládne zmáčnout co nejvíce světýlek za půl minuty, za minutu, za pět minut a tak dále. Když chcete jít rychle na motorce, musíte mít rychlé reakce. Během sezóny s Filipem objíždím některé testování a závody, kde se mu snažím pomáhat. Většinou mu vymýšlím nějaké tresty, když něco nesplní, to na něj působí nejlépe. Nejradši mám tratě, jako je Valencie, kde můžu Filipa sledovat prakticky po celou délku okruhu a můžu porovnávat se špičkou startovního pole a potom s Filipem i pomocí dat vyhodnocujeme, kde dělá chyby a kde to může zlepšit. Trénujeme spolu přes zimu i na enduro, kde samozřejmě každý máme svoji motorku, takže Filda mě může následovat a de facto mu ukážu, jak trať projet lépe, ale na závodní motorce samozřejmě si musím vystačit pouze z tribuny. Kromě přípravy s mým trenérem Ondrou, také sám jezdím na kole, na jednokolce, kde se vlastně to, co jsme se naučili v tělocvičně, snažím přenést za řídítka. A potažmo tedy i zde na enduro. Na enduro se snažím zlepšit práci s motorkou, ať už je to spojka, brzda, anebo jízda v kontrolovaném smyku. Co je pro mě největší výzvou? Určitě bych nespecifikoval jednu věc, protože motorky jsou dost komplexní sport, i když to tak nemusí vypadat. Jedna z nejtěžších věcí je určitě tlak, který je na jezdce vyvíjen v pedoku během závodu, protože takto nabitých šampionátech, jako je juniorské mistrovství světa, je spousta týmů, které mají vlastně konexi už do toho seniorského, takže jezdec je vědom toho, že pokud nepředvede nějaký očekávaný výkon, tak to pro něj nemusí být úplně dobré. Další věc, která si myslím, že mě posouvá vpřed, je překonat sám sebe a dokázat si, že vždy můžu jet rychleji a vždy se můžu zlepšit. Mým cílem a snem je se během několika let dostat do seniorského mistrovství světa. Příběh Filipa Řeháčka je vlastně výjimečný v tom, že ukazuje takovou tu individuální cestu, kterou mladý motocyklový závodník může urazit s těmi začátky v naší minibajkové akademii, tady na Masarykově okruhu. Minibajková akademie Masarykova okruhu je primárně zaměřená na to, aby se ti nejmenší a potom i ti o něco větší motocykloví závodníci tak nějak združovali pohromadě a je to primárně hlavně sportovní kroužek. Není to vyloženě v těch začátcích o závodění, ale spíš o takové té partě a o tom dělat něco pohromadě. No a právě Filip se vydal jednou z možných cest, a sice cestou profesionálního závodění. A právě na něm je výborně vidět celý ten posun. Podobně jako drtivá většina ostatních, začínal na tom malém minibajku, postupně se posouval na větší motorky, no a teď ho můžeme pozorovat v prakticky nejprestižnějším juniorském šampionátu motocyklovém, za čímž je určitě velká spousta dřiny a samozřejmě i určité množství peněz, které k tomu nezbytně patří. A my tady na Masarykově okruhu tou akademickou činností se snažíme právě i těmhletěm z motocyklových závodníků, kteří se chtějí vydat tou profesionální cestou, poskytnout maximální podmínky k tomu, aby tu cestu trnitou měli co možná nejjednodušší. My jsme velmi pyšní, že se Filipovi povedlo urazit tak velký kus cesty a jenom doufáme, že ten jeho progres bude pokračovat ještě někam výš a jsme velmi zvědaví, jak se Filipovi bude dařit a samozřejmě mu držíme všechny pěsti, co tady na Masarykově okruhu máme. Musím taky poděkovat své rodině, bez které by to, co teď dělám, vůbec nebylo možné. Ať už je to tačka, který se vlastně stará o management celého tady toho cirkusu, nebo mamce, která mi často pomáhá se školou, když se vrátím ze Španělska. Chtěl bych také poděkovat svým učitelům a vedení školy za vstřícný přístup.
bez kterého bych tento časově náročný sport v kombinaci se školou určitě nezvládal. A v neposlední řadě také velké díky všem, kteří mě podporují, ať už na sociálních sítích nebo vlídnými slovy. Did it.